My jsme totiž profesionální youtubeři a jelikož nemáme stativ, tak máme stoličku z IKEA a na to máme položený motokrosový kanistr jako stativ a máme to zašprajcovaný plechovkou od toniku. Kasi dá vlog po roce, vole. Tak víte, co byly, vole, když jsi měl utržený koleno, tak ty byly extrémně, vole, úplně o ničem. Jakože jedeme na kole, tak něco natočíme na balíku, vole. Nevím, jestli to někdo vůbec viděl. Ale bylo to úplně jako o ničem. A tady ten je o Erzbergu. A tady ten bude o Erzbergu. A bude. V tomto díle se dozvíte, jaký Erzberg opravdu je, jestli to stojí za to. Kolik stojí minuta jízdy. Kolik stojí minuta jízdy a kolik stojí výlet helikoptérou. To ví Schulz, ale... To ví Schulz, no. Tak. Jak jsme se dostali na Erzberg? Na Erzberg jsme se dostali tak, že tuším v roce 2023, když byl Akrapovič Speed Challenge, musíme to kvůli marketingu říkat správně ty jména. Víš, jako Yamaha Star Racing a podobně, víš, takže my jsme nejeli, vole, jako tým a my jsme jeli jako A víš, jak se jmenuje ten tým? Cassida Miller Motorsport Works Team. Bylo to tak dlouhý, že to na přihlášce nešlo napsat tam, vole, protože to mělo jenom maximálně 25 znaků povolených. Já jsme na to neměli tak dlouho. No, a měli jsme jet v roce 2024? Protože v roce 2023 Patrick Neiser na Ducati vyhrál Akrapovič Speed Challenge a jel tam tuším 145. A my jsme říkali, ty vole, to super enduro pojede rychlejc, ne? Tam se dá určitě jet rychlejc, tam není žádná zatáčka. A já jsem říkal si Kimu, pojedeme na Erzberg, oba dva na super endurech, uděláme Works Team a vyhrajeme Akrapovič Challenge. My jsme nejeli 23, protože tady se někdo ublížil. My jsme nejeli 24, protože se někdo ublížil. Protože já tady mám takhle tuning. On tam má na zip tuning. A se podívám, jestli to nahrává už ten kanistr konečně. Nenahrává. Tak. A když se to tak blížilo, tak jsme to zmínili Jirkovi Petrákovi. Že jako pojedeme na super endurech a že pojedeme na Erzberg a že chceme jet jako prostě vymóděný, vyheskaný. A on říkal, ty vole, to je super, hele, já chci jet taky. Já bych jel s váma a my, vole, 3 super endura jsou víc cool než 2, že jo. Ale Jirka říká, a víš, co by byla prdel? Kdyby jsme, vole, přihlásili potají Karla Táchu na super enduro. A já říkal, ty vole. A jenom tak jako ve zkratce, Karel Tácha jezdí na starý Africe Twin a ty vole, když vyhrál tamhle na Boskovický brázdě oranžový Shandy KTM, tak si jich štítil, vole. A pak je zapálil. Ale on vyhrál totiž Boskovickou brázdu a na Boskovický brázdě mu někdo nadělil penaltu naprosto nepochopitelnou. Jo, jakože přijdeš, vole, ve svý minutě na start a nikdo se tě nevšimne, tak dostaneš 30 minut penalizaci a odsune tě to na druhý místo. No, tak jsme tam byli takový přiopili, jak jsme dělali hlouposti. Ale Kája se jako štítí KTMek, tak jsme říkali, že by to bylo jako, to bude se toho přihlásit na Erzberg. Trošku víc jsme zaplakali, když jsme zjistili, kolik vlastně jako startový na Erzberg stojí, protože stojí asi 350 €. Tak jsme potom říkali, no a já nevím, jestli to chci jako platit jenom ve 3, tak jsme jen tak lovili jako ještě další Kájovo kamarády. Ryby, který se na to chytějí. Tak se pár jako kamarádů se přihlásilo, jo. A kolektivně se na to složilo. A kolektivně jsme se složili Kájovi Táchovi na startovní. Přihlásili jsme ho na tajněčku. Nic jsme mu neřekli. Dali jsme mu tam fotku, jak se modlí u Hondy. Ne, u Super Endura. U Super Endura. No. Vlastně potom někoho jsme donutili, aby udělal post jako v momentě, kdy byla hotová startavka na Erzberg, tak by tam udělal post jako příkladle, ty vole, to jsi neřekl, ty vole, že jsi přihlásil na Erzberg, ne? A ty jedeš na Super Enduro, jo? Ještě, nevím, kdo to byl? No Galbáč to podle mě dělal, jo. A když jsme to řekli Galbáčovi se Šulcem, tak ty řekli, ty vole, my pojedeme taky, ne? No a už nás bylo 6, viď? Už nás bylo 6. Nicméně Kája je takovej mák sociálních sítí, že samozřejmě na ten post 3/4 dne nereagoval a my všichni napjatý u telefonu, jak na to Karel bude jako reagovat, tak potom začaly chodit nějaký zprávy jako, hele, nevíš náhodou něco o tom, hele. A jenom tak jako Karlovi to podle mě jako, možná, že mu to ještě furt nedošlo, vole, že tam s náma byl.
Jsem se ho ptal, jako to bavilo, on říkal, že to je letošní vrchol motocyklové sezóny. Jo, dobře, no tak jo. Což na to máme asi trošku jiný názory, teda na celý Erzberg, ale... No, ale posuneme se jakoby odjezd na Erzberg. Jo? Ještě bychom měli říct, že teda ACčko nám dalo helmy, Jo. takže máme My jsme dostali helmy, na kterých je napsáno Czech Factory Team. Dostali jsme jako, musím dát gumu správně, aby se vlastně nedostával nadáváno od Aleše. Dostali jsme takovýhle helmy a zatím je to takový jako předprodukční model. Jsme za úkoly ten vyzkoušet, což v momentě, kdy už teda se posuneme jakoby k tomu odjezdu a jsme začali vybalovat ty věci, tak si vybalil svoji helmu, což je tahle. A zjistil, že moje malá. A řekl, pičo vole, v tom já nejedu, to mi není. A vzal si moje L-ko. No a ty jsi v tom odjel úplně spokojený. Já jsem v tom M-ku, já jsem si na něj nějak potom jako zvyknul. Hele, tady je ten štítek, vole, já jsem furt hledal, kde tam jsou ty štítky. No. A já jsem řekl, no ty vole, no tak já to nějak jako v ní odjedu, ne. A on si vzal to moje L-ko a říkal, to je moje helma. Tak, to je moje helma. Já jsem si ji podepsal a tím to bylo. Jo, napsal jsem, siky, vole. No. A když už jsme měli ty hadry a měli jsme polepený ty motorky, tak byl jakoby den odjezdu a samozřejmě ty helmy ty přiletěly z fabriky v ten den, takže to bylo všechno takový jako na knop, vole, udělaný. Kluci, ty brabenec. To je to zraněný koleno? Ne, to je to zdravý, tak ale to možná už je zraněný. Tak, to není brabenec, vole. Jak to, že to není brabenec? Brabenci přece bydlejí v Brabeništi. Ty říká Honzík, jo? Ne, to říkali nějaký ty vole harlejáci. Proč to říkáš brabenec? No a bylo focení, Lilo jako z konve. Lilo jako z konve. Já jsem měl, vole, na dílni nakýblovaný nějaký Estonce, vole, který se tam vetřeli na nějakých Suzuki. Mám BMW servis, jo, nic jiného tam nesmí. Horko těžko táta jako... Má BMW servis a když si tam postavíš KTM, tak táta ti strká na déšť. Jo, vystrčí ven a ještě je pomočená, vole, a mám kliku, že není zapálená. No, takže se tam vetřeli nějaký Estonci, ty vole, kterým se rozbila Suzuki. Takže my jsme ale měli... počkej, to byla Suzuki jako pořádná Suzuki. To bylo taková s tím V-motorem. Intruder 1800 nebo něco takového. 1.8 to byla, no. TDI. Aha. Ale skoro takový bavorák, protože to nemá řetěz. No, bylo to z kardanu a samozřejmě na tom kardanu to bylo úplně vyexplodovaný. No, takže v momentě, kdy my jsme měli sraz na focení, tak já jsem měl ruce vražený v nějaký Suzuki, protože borci, ty vole, prostě těm to nešlo, takže jsem montoval Suzuki v plném stresu. Ještě přijel nějaký zákazník si pro motorku. Ty dva Tataři, vole, ty neměli ani jeden polepenou, Karel s Jirkou, ty neměli ani jeden polepenou. Ty neměl ani přesutou, ne? Ty neměli ani ty, vole, no, Karel ten neměl přesutou motorku, vole. Ty a to zjistil, že nemá musy. Tak jsme mu vysvětlili, že na duších je jako velice špatný nápad, že tam jsou asi nějaký kameny na tom Erzbergu. On říkal, fakt jo, no to já myslím, že to odjedu na těch duších. No ale vyrazili jsme na focení. Vyrazili jsme na focení, asi jenom jako s 2hodinovým zpožděním. Přijeli jsme na focení. Našli jsme posekanou louku. Soukromý pozemek. Ano. Soukromý pozemek jsme našeli. Byli jsme dohodnutí s panem majitelem a zaplatili jsme, vole, za pronájem. A děláme nějaký fotky, všichni ty vole vyschýzovaný z toho. Ty vole, z toho nic nemůže vyjít. Říky dvoje brejle, protože přece si nebudu nám dávat čočky na 5 statických fotek, že jo. Pršelo, bylo hnusně a já jsem do svého Super Endura od posledního závodu dával úplně nový chladič a úplně novou spojku. A spojka nějak jako unášela, chladič celkem chladil. A říkám, to si třeba nějak sedne, třeba ta bublinka z té pumpy někam vypochoduje nahoru a bude to jako v pohodě. No, nafotili jsme statické fotky, pak říkal, tak zkuste tady nějaké jet jako v takovém hloučku, jako já udělám nějaký fotky. Tak já se rozjel jednou, ustřihnul ventilek, vole, z té duše, vole, co tam byla. Tak ten, vole, jel na píchlí, takže vždycky jsme potom jeli, takže Kája, ty vole, najížděl už ty vole od silnice, aby vygeneroval nějakou rychlost a my jsme se pak, vole, rozjížděli. Tady ty, vole, Sikora, ten musel jet jako extrémní závody, vole, protože... Aby lítalo bahno na fotkách, aby lítalo hodně bláto. Takže ten tomu dával.
A pak teda Jirka řekl, že už na to sere, Jirka řekl, že už na to sere a Karel ten vole s tou prázdnou gumou, ten byl PVI a Siky prej, pojď dáme závod, ne? Tak jsme dali závod, jo. Tak jsme dali jeden. A když jsme jeli na druhej, tak jsem jenom, vole, Sikora ty vole to držel takhle v těch točkách, jo, motocross těžkej. A já jsem viděl, jak ta motorka se tak jako popojíždí dopředu. Říkám, ty krávo, on to drží na té spojce, jako ty vole, kdyby měla spadnout rošt. No a když rošt nespadnul, ale spadlo něco jiného. Ten pustil tu spojku a ta motorka se jenom hla, vole, a pak to udělal. A já jsem vole říkal, to je No, takže spojka nepřestala unášet a lamely se na dobro spojily s plechama. Bordel z lamel byl všude. Do toho ten byl úplně, vole, vypěněnej. Ten odešel o tam teď, někam pryč. Ten odešel, vole, do lesa. Za horizont. Ten šel, vole, do lesa křičet na veverky. A teď jsme řešili, co s tím, že jo? Protože samozřejmě jsme byli do Orlíčku. Nafotíme, donaložíme auta a odjedem. A tak jsme to nafotili. A měli jsme jednu motorku na prázdných kolech a druhou bez spojky, že jo? No. Tak ten jel domů, vole, vychladnout pro jinou spojku a pro nějaký muse. My jsme mezi tím teda u mě na dílně, kde byla pohroma teda od těch Estonců už stejně, tak na dílně jsme rozebrali si tou motorku. Zjistili jsme, že ta spojka se nachází úplně všude. To jsem nikdy neviděl. Žádný motorce jsem tady ten pohřeb nikdy neviděl. Ty ne? Ty jsi to neviděl, jo? Ty, který už zavraždil ty vole, to ani ne, to ti nestačí ani prsty, vole, obou rukou, vole, kolik ty si zavraždil spojek. Hodně. No. Ale většinou se mi rozlámou lamely, nebo něco takového. Ale tady prostě ten materiál z těch lamel byl všude, že když já jsem se vrátil s těma Musema a s tou novou Newfren ACI spojkou, tak jsem viděl tu svoji motorku, jak je z ní vyndaný spojkový koš. No. A říkal jsem si, co to děláte? A ten už přijel celkem vyklidněnej, což nebylo teda jako, se nedalo říct úplně o zbytku výpravy, protože tam se stupňoval jako stres. A Jirka na ně začal něco křičet, vole, že úplně... No, takže se to stupňovalo. V zásadě se to dalo dohromady, dala se tam nová spojka a Siky to jel projet, říkal, že to unáší, já jsem to jel projet, řekl jsem, to funguje normálně, to neunáší. Funguje to normálně. Pojď, to sedlo nějak. Jdem to naložit, to si sedlo, jdem to naložit a jedem. Ne, jdem to naložit a jdeme spát a pojedem ráno. No to teda ne. To jedem teď. Já tady lítám jako hadr na holi, my jedeme hned. Jirka byl přesvědčený furt o tom, že ty vole, i když jsme teda jako ty motorky, vole, tu jednu motorku teda montovali do 3 do rána, vole. Konečně jsme to naložili, že my normální smrtelníci, který potřebujeme spát, že skočíme do aut, vole, a že pojedeme. Tak jsme se zase pohádali, vole, jak nějaký ty. No, zjistili jsme z toho, že my jsme schopni cestovat jenom spolu. Jak nějaký off-holky. Holkov-holky? Holkov-holky. Ještě jsme se mohli zažalovat mezi sebou. Říkej takový věci. Tak tady jsem prohrál tu No a sedli jsme do auta, já jsem za 10 minut usnul. Honza usnul na kruháči za 120 km a zastavil to u pumpy a šli jsme spát. Jsem neusnul, jsem slabší chvilky. No, tak jsme zastavili, vole. Probudili nás až potom, když týpek sekal kolem nás křoviňákem a házel šutry, vole, na dodávku. Což nebylo ten víkend naposled, kdy někdo šutry na dodávku házel. Ale nějakým způsobem jsme se teda dobabrali do toho lomu. Dobabrali jsme se do lomu. Ten je fakt velký. Jakože to byla krásná velká hora. A teď to je ošklivý, obrovský lom. Není ošklivý, je ty vole jako, je fascinující. Má asi nějaký charakter, ale jinak jako... Přijeli jsme samozřejmě pozdě, takže všechny bivaky byly plný. Což já jsem byl takový trošku skleslej, ale my jsme nepřijeli pozdě. Šulcík s Velbáčem, ty tam byli včas. A Jirka ten vole vypil asi 4 Red Bully za cestu, takže ten tam dořídil úplně na pohodinu. No. Přijeli jsme do bivaku. Ale bivaky byly plný a stáli jsme úplně na konci toho lomu, někde nahoře. Což jsme měli ze začátku za to, že to je na hovno. Nejlepší plác.
Akorát teda, když jsme tam přijeli, tak foukalo takovým stylem, že naprosto nepřipadalo v úvahu dělat krásný bivak s beach flagama Cassida a se stanama ACI, protože jediný borci, kteří tam rozbalili stany, byli ty, kteří měli stany z 24MX, kde ten stan stojí tak málo, že tě úplně jedno, jestli jako se ti roztrhá. Bude pavou. Po cestě, že jo, v tom bivaku jsme viděli, já nevím, 10, 12, 15 rozlámaných stanů. To vůbec nemělo, jako v momentě, kdy ti někdo řekne, že máš ten stan vrátit, v takovém stavu, jako jsi ho vrátil, teda jsi ho půjčil, tak to rozhodně není stan, že je nalámaný to do toho obalu, že? No, tak jsme vytáhli grill, udělali jsme něco k jídlu a že jedeme na přejímky, technicky. Tak jsme vyrazili na přejímky. Siky, klasicky, ve čtyře a najednou jsme už jeli jenom 3. Protože já jsem dojel do první zatáčky. Což bylo zhruba 100 metrů. A umřela mi benzínová pumpa. Což je... Tomu řeknu jednu takovou zajímavou historku. Mě letos v Milovicích na offroad maratonu přestala jet motorka. A měl jsem za to, že mi došel benzín, ale přestalo mi fungovat palivový čerpadlo. A jelikož mi bylo řečeno, že originální KTM palivový čerpadlo je čirý zlo a že se... Ale počkej, to ti bylo řečeno, ty jsi dal Rumasovi... A tomu lehlo. Za 100 kilometrů. Ano, to se potvrdilo. Taky v Milovicích na offroad maratonu, ale rok před. Tam je to zakletý na ty čerpadla. No a zjistil jsem, že ten Facet americký, který je... To není americký. Tak. To je asi anglický. Tak anglický, to je jednou z nějaký cizozemě. Tak... To jde na špatnou stranu. Na jakou stranu? Tam se jezdí na druhé straně. Na druhou stranu motorky. Jsem to měl jako mít, že se to... Jo. No, takže ten Facet, který je nezničitelný, tak mi přestal fungovat. Což mě jako úplně překvapuje, protože já taky zničím všechno. Ale řekl jsem, srát na to a viděl jsem, že Pavel Radoměstský, že tam má Mikuny podtlakový. Což já jsem na Super Enduru měl, ale tehdy jsem udělal chybu, že ono to neumí stát přes vzduch. Takže jakmile se dostane hladina benzínu pod to čerpadlo a ta motorka se vypne, tak z toho čerpadla to vyteče a to čerpadlo se nenatáhne zpátky ten vzduch. Takže mu říkám, musíš to dát prostě do nejnižšího bodu, kam můžeš, aby ti to fungovalo. Jasně, já jsem měl sice v nejnižším bodu čerpadlo, ale hadice jsem měl z kohoutu takhle, že jo. Takže to zavánělo nějakým experimentem. Ten mi dal kouř, že tady vymýšlím experimenty, když mi funguje Facet čerpadlo, tak co vymýšlím za kokotiny, že mi to přestane fungovat. A já říkám, ty vole, tak já budu jezdit na tu zadní nádrž, protože ta je vždycky jako nad tím čerpadlem i nad těma hadicemi, vždycky to otevřu a když něco přeteče do té přední, tak to bude v pohodě. A jel jsem tam s tímhle s tím. Ten říkal, ale měl jsi tam nechat Facet, já ho tady mám v šuplíku, mohl jsi tam dát tenhle, to normálně funguje. No tak tolik k Facetu, který ujel vole 100 metrů do první zatáčky a tam lehnul. A ten můj ujel jako Hellas, ten můj má třeba 3-4 tisíce kilometrů. No. Což je furt dost málo, vole. Jako. A celkem dost na Super Enduro. Ale furt dost málo na palivový čerpadlo teda. To asi jo. No a rozbilo se, takže mě dotáhli zpátky na laně do bivaku. Prohodili se nějaký hadice, ten si nechal to starý čerpadlo na té jeho motorce, takže jsem vzal to čerpadlo od něj. Nějak se to... Fungovalo, nefungovalo. Trošku. Nějak se to dohromady slepilo. Odjel jsem na technické přejímky. Udělali se technické přejímky, prostě čísílka a tak. A když jsme jeli zpátky, tak to taky dojelo. Ne. A pak jsme jeli ještě někam a až potom to lehlo znova. No, takže 15 kilometrů. Lehlo to znova. A to už víc čerpadel jsme neměli teda. Tak jako gravitace přece funguje, tak budu jezdit s plnou nádrží. Super nápad, že jo. Napojili se tam tak nějak hadice, úplně jako random se našla hadice ze starý nádrže velký, ta se tam takhle cvakla a fungovalo to. A pro všechny, co si myslej, že gravitace ukrmí ty karburátory pod plným výkonem, tak když tam člověk zařadí 5 a drží tam otevřený plyn od té 2, tak na tu 5 asi ve 140 to přestane jet. Protože normálně se spotřebuje ten benzín z těch plovákovek a nedoteče to tam tou gravitací. Ale to byly teda vyměněný čerpadlo, vymyšlený ten a už nastal večer a na můj vkus tam furt někdo jako jezdil na motorkách. Ty tam furt jezdili vole, na kolech, na pitbajcích, vole, na skutrech.
A já jsem si říkal, ty vole, co se to tady jako... Tady furt, kam furt jezdí, jako jo. Když jsme byli na konci úplně bivaku, tam už dál... V bivaku speed limit 20. Asi jsem tam neviděl jet motorku pomalejší než 70. A furt tam někdo jezdil. A povídáme si a najednou nějaký dvoutakt ve omezovači. Dobrý, lidi jsou vypatlaný, OK. Dvoutakt furt ve omezovači. Objevil se dým u nás teda. Co se to děje? Tak jsme se šli podívat o 2 auta níž. A tam dváca, rok tak 2002, Yamaha, ocelový rám. A já na to koukám a říkám, to není možný. Jak to, že to koleno je ohřátý do červena? To jsem nikdy v životě neviděl. To bylo zhruba tak 11 hodin v noci teda. A koukám a říkám, jak to, že lítají jiskry z toho vejfuku ze zadu. Přemýšlíš, jestli to jsou kroužky nebo vata, nebo co to je, že jo. A úplně na to koukám a vidím, jak ta dváca těch 8 minut je v tom omezovači a pálí tam tu gumu, ten borec. Pak ty vole, ten dým z té gumy byl přebitej tím dýmem z toho odfuku, vole, z toho chladiče, když to z toho vole kouřilo. Ano, začala mu z toho týct voda, Germán mu poklepal na rameno, ten to jel projet rychlostí vytočená 5 nahoru a dolů po bivaku, zjistil, že to už neháže vodu a pokračoval. No, takže tam se... To byl asi mechanik, ten týpek, vole, co tam přivrávoral a řekl mu, vole, teče ti z toho voda, jeď to zachladit, vole, tam gahin. Hele, a tady ta dváca, tam za ty 3 dny, co jsme tam byli, natočila půl motohodiny ve omezovači. On teda u toho gumoval na tom prkně, že jo, a to prkno neničí tu gumu tak, jako když hobluješ v asfalt. A oni tam prohoblovali tu pneumatiku, ji prohoblovali, že jo. Na duši. Pak vyměnili pneumatiku a pokračovali, vole. Jako ukázka naprostý lidský demence. No, ale dobře, ale to byl furt jako, vole, slabý odvar, že jo. Ano. Pak teda jsme se z toho vyspali, ráno tam klasika, vole, aby se zbudil, tak tam jezdí velký 8kilový štejr, vole, s reprákama vzadu a Guten Morgen. Sonnenschein, vole. To je taková pěkná písnička. Já jsme se zbudili, dali jsme vajíčka a start byl posunutý o kousek, jsem o hoďku. A tak nějak jako pršelo, tak jsme přemýšleli, jestli teda jako pojedeme v těch drezech, který jsme měli z nějakých jako reklamních důvodů, aby jsme vypadali hezky. V děrovaných drezech. Co? V děrovaných. My jsme měli ty nejvíc tyhle soft. Hedvábné děrované drezy z MG Sport. No. No a když jsme jeli na start, tak já říkám, kde je ta spojková páčka? Jsme ještě neřekli. Jemu mizela spojková páčka. Jemu se zavzdušňovalo, totiž to celé to vzniklo kvůli tomu, že je mrtvá pumpa nahoře a zavzdušňovala se. A v momentě, kdy ta motorka drncala, tak si to nasávalo vzduch, dokud se nezavzdušnilo. Takže si musel takhle jako namačkat, šolíchat, dokud se nevzdušnilo a pak to fungovalo. No tak co, tak fungovalo pak 2krát a pak zase zmizela ta páčka. Tak se řeklo, to s tím přece nějak odjedeš, ne? A Siky tak jako souhlasil, byl rád, že mu to vůbec jede v pole, tak jakože jedeme. Čekačka na start. Ten první den to nebylo tak hrozný, to jsme čekali třeba jenom jako hoďku tam na ten start. Ale byli jsme si prohlídnout to, jak vypadá začátek trati a vlastně Erzberg je celý, že jo, tam máš ty cesty pro ty velký sklápěčky a oni samozřejmě, aby předešli tomu, co se dělo dřív, že tam ty motorky jedou 180 celou dobu a ty lidi jim potom tam jako padaly z těch srázů, tak oni to prostě se to snažili zpomalit, aby to bylo trošku jako víc bezpečný. Já myslím si, že se to moc nepovedlo. Ono je to i tak, je to rychlý, protože oni vlastně do 1/3 té široké cesty, která má na šířku třeba 20 metrů, tak vlastně tam navezou jakoby hradbu, takovej val z šutrů a tím jakoby vytvarujou takovou cestu. Ale to je taková hradba jako, že jo, když je na motokrosové trati jako nahrnuto někde a člověk se o to může opřít, tak to funguje, ale tady je prostě hradba z takovejhle šutrů, takže člověk se toho snaží držet co nejdál, protože to bere, že jo, za řídítka a je to jako nepříjemný. A já jsem si původně myslel, že to je poměrně hodně úzký,
Ono to zas tak úzký není. 2 motorky vedle sebe se tam nevejdou, jako že by se tam jako předjel. To jako ani náhodou. No protože my jsme měli čísla nějakých jako 520 a s tím, jak vole, naše odjezdy jsou takový jako velmi rychlý, jak jsme podle mě startovali tak 600 až 700. Jo, takže tam prostě projede 600 motorek a je tam vyjetá jako dost jednokolejka. Není to jako úzká drážka, je to prostě taková cesta. Dají se tam najít nějaký jako závodnější stopy. Ale moc ne, jako. No. Protože tam je vyjetá ta kolej a z té koleje jsou všude rozházený ty šutry. Takže úplně to není tak, jako že si najede člověk zatáčku nebo něco takového. Prostě se drží v tom, kde jede úplně všichni. No takhle, no nemáš na výběr, prostě máš daný to, kudy jedeš. A jako, že by si zvolil, jestli to pojedeš vnitřkem nebo vnějškem, to jako moc neexistuje. Jsou tam takový pěkný vracáky, kde je jakoby schválně nahrnutý val, který si můžeš jako vyjet a v momentě, kdy z něj sjíždíš, tak můžeš topit, ale samozřejmě záleží, jak to zatím jako vypadá. A samozřejmě ta trať je složená z toho, jo, kde, aby to zpomalili, aby si nejel prostě v tom údolíčku nebo v tom valu, abys tam nevalil furt jako ve žlábku, abys tam nejel jako furt kilo nebo 100, tak je to zpomalený samozřejmě šikanama. Jo. Takže vymlácený díry, samozřejmě záleží, na jakém povrchu to zrovna je. Ideální, když je to prostě někde na nějaký skále, takže si tam vyjedou takovýhle schody, že jo, přímo do šutru. To je taky paráda přes ty ruce. Ale samozřejmě je to potom jako složený z toho, kdy jako ta cesta se najednou otevře a ty můžeš tu motorku vzbudit a můžeš ji fakt držet jako až do pětky plnej knedlík, dokud ti jako strach nezavelí, jako trošku zvolnit. Jako dá se tam jít jako fakt rychle v nějakých těch úsecích. Co je jako zajímavý, takže to vůbec nebrzdí. Protože buď brzdíš na nějakých šutrech, který se odvalujou, nebo brzdíš na něčem, co je absolutně perfektně uježděný nějakýma těma brutálně obrovskýma sklápečkama. A jako brzdnej efekt, když člověk zaboří drapák do něčeho měkkýho, tak to něco dělá, tak tam jako vůbec není. Takže hodně se brzdí motorem. Já jsem měl hodně problém. No tobě to je úplně jedno, že jo, protože brzdit neumíš, že jo. To ne, no, já to vždycky brzdím motorem. No, a já jako používám brzdy dost a cvakám dolů kvality až někde v té zatáčce a musel jsem prostě cvakat kvality daleko dřív a snažit se to ubrzdit tím motorem, no. Jak na turist trofy, podle mě. Ale samozřejmě, my jak jsme si to nějak jako neprocházeli, tam samozřejmě není žádný jako trénink nebo něco takového. Ty tam přijedeš a si můžeš jít jakoby ve čtvrtek přes den si můžeš jít projít tu trať, nebo si můžeš jít elektrokolo a projet si to na elektrokole. Tak jako ale někde schánět elektrokole. Ksiky sehnal jedno, ale a pak jsem říkal, že ho tam radši nevezmu, půjčený kolo. Což bylo dobře asi. Což bylo jako velice dobře. A pak v pátek máš jako první heat a v sobotu máš druhý heat. Takže jedeš relativně rychle, jedeš celou dobu na oči. Vůbec nefunguje to, že si to ten první den jako najedeš, zapamatuješ si tu trať, podíváš se na GoPro a jedeš jako druhý den naplno. To je jako naprosto nemožný, protože ta trať se tak strašně rozbije, že ta trať je o minutu pomalejší. No a ten první den jako já jsem měl problémy hodně jakoby s bržděním a že jsem to neznal, přes horizonty jako pomalej a že prostě nevíš, co tam je, jedeš jako blbý stopy, tam, kde jsou nějaký volitelný, tak jedeš vždycky tu blbou a prostě jako nevíš, co od toho čeká. Když třeba na brzdy jdeš o 20-30 metrů dřív, to znamená, že tu motorku jdeš na ostrý brzdy, tu motorku přebrzdíš, pak ty vole to do té zatáčky pustíš, aby to tam vůbec jako dojelo. Ono totiž jako není prdel být někde dlouhej s tím super endurem, že jo, jako na krátký motorce, když jsi někde dlouhej, tak to nějakým způsobem, nebo na malý, tak to nějak jako vyřešíš. Ale s tou 200 kilovou věcí to prostě nechceš být dlouhej a skočit si tam někde prostě freestyle dolů v lomu. No. Takže jsme dojeli ten první já jsem měl problémy jako se zápěstím, že jsem byl jako hodně vytlučený, ale to jsme měli všichni, že nás bolely ruce. Jirku teda toho bolely ruce tak moc, že
prostě to už neudržel a musel vole, zastavit, aby se je protřepal trošku. A já jsem namačkával spojku cestou. A ten namačkával spojku, takže tomu to asi 10krát chcíplo. Takže Sikimu se to nepovedlo, mně se to povedlo podle mě jako relativně dobře v rámci jako mých možností, zkušeností, vole, skillu a opatrnosti. Opatrnost tam byla taková jako v malé míře podle mě. Ale nevím, neměl jsem tam žádný jako moc oushit momenty. Bylo to jako relativně Já jsem měl hned druhý zatáčce oushit moment. Asi tam, kde se vyndal ten týpek na té dukárně. Kde jsem čekal, že to bude rovný. Tak já jsem měl oushit moment hned na tom prvním skoku, že jo. Jsem říkal, adventurák. To nám napište do komentářů, jestli adventurák, jestli je to adventurák nebo adventurák. Do komentářů, vole. No, že ten nám se tam nafotil, což je super, že jo, protože máme aspoň nějaký jako záběry, vole, z toho Erzbergu. Protože to je další věc. Ty se tam jako to, že bys si dojel ten heat a sebral se a jel se podívat někam na trať a natočil kámoše, neexistuje. Jakmile seš na motorce, tak nikam nesmíš. Jo, a oni ty borci, co tam jsou, takový ty jako gajdi. Ty ani ne gajdi, ale takový ty jednodušší týpci s těma vestičkama, který mají za úkol akorát za žádných okolností nesmí projet, vole, muž na motocykle s koženou brašnou. Ano. Jo, to prostě nejde. Jakmile tam přijdeš na motorce, tak velký to, jako že nikam nejedeš a nikam tě nepustí. Takže zase, všude musíš pěšky, nebo autobusem, nebo na elektrokole. Takže jako pořídit si nějaký jako záběry z toho prologu je docela jako obtížný, pak jsme teda přišli druhý den na to, jakým způsobem to udělat, ale tak kluci museli odstartovat jako hodinu před náma, aby se dostali do toho místa, který vlastně, když se sjíždilo potom z toho cíle, se jelo kolem těch jako výjezdů dvou, který tam jsou a tam oni nás jako natočili. Což je taky vtipný, jo, tam prostě celý ten závod v neděli je o nějakých brutálních výjezdech a v prologu jsou 2 výjezdy úplně jako o ničem. Takový, no, ne, že by byly úplně, nejsou těžký, ale nejsou ani jako, vole, jednoduchý, ale jednoduchý nejsou v tom, že v momentě, kdy tam závodíš, tak tam přilítne, říkáš, jo, výjezd, vole, přidáš tam plný knedlík a ono tě to rozevlé a najednou se dostaneš, vole, do těch hlubokých šutrů a v těchto jako nejedeš. Ten terén se tam jako zajímavě mění, buď to jsou prostě nalámaný kameny 1632 nebo 64 128 nebo já nevím, co je to druhý, nebo to větší, anebo to je úplně taková drť. Takže člověk jede prostě kilo v nějaký drtí, kde to drží a najednou přijede někam. Přijedeš horizont a tam jsou najednou, jedeš po skále nějak. No, takže jsme dojeli ten první. Nějak teda potom měla být nějaký jako... Ještě jsme neřekli, že na tom startu, kde čekáš hodinu a půl, tak zaplatíš 350 € a nikdo ti tam nedá ani vodu. Ale s tím já jsem neměl ani takový problém ten první den, kdy jsme tam čekali hodinu. Protože byla zima, Protože byla zima. Ale druhý den, když my jsme tam čekali regulárně hodinu a půl, protože druhý den rozbitější trať, prášilo se. Víc helikoptér, sanitky. Jo, a v momentě, kdy se tam někdo vyndá, tak oni to zastaví ten start, aby se tam mohla dostat sanitka, aby prostě toho nebožáka mohli nějakým způsobem transportovat do špitálu. Viděl jsi rozpůlenou motorku? To byla jaká zlomená nějaký na konci, no. Takže ten druhý den jsme tam čekali relativně dlouho. To bylo furt zastavený. To já jsem nejel. To Siky nejel. Z několika důvodů. Za prvý, asi mi to stačilo jednou. Je to takový, že asi kdyby ta motorka fungovala, tak je to zbytečně velký risk. Jdeš tam jako fakt rychle a asi mi to za to úplně nestojí. A druhá věc je, že to prostě bylo rozbitý, no. Takže jsem se tak to bylo rozbitý, bylo to rozbitý, ne, myslím, ta motorka byla rozbitá. Jo, tahle, to bylo taky rozbitý, chudinka KTMka. Trať jsem ani neviděl, jak byla rozbitá, ale KTMka jako selhala jako vždy
a řekl jsem, že... To zase kecu ty vole od těch Yamaha klanů, vole. Já už na tom nikam nejedu. Když jsme jeli zpátky, tak se mě ptá, už máš objednaný díly na tu pumpu? Říkám, ne. To dá do Mauzo. Dám si to do svého muzea a budu na to chodit čůrat, že jo? Hned vedle tý druhý. Jednoduchý, já jsem s nima skončil. Takže ten nejel, protože to bylo rozbitý, jak ta trať, tak ta motorka. Trať by mě asi nevedla. Takže ten radši pro celý dopoledne lišáky. Já jsem docela připitý, já se budu živý, Honzíku. Já jsem šunkoval lišáky a dělal jsem maso. No. A ten druhý den jednak jsme teda vyjeli ve 3. Kája ten byl v první den, výsledky byly jako první den, já jsem byl v těch 2 válcích 9. Tam bylo nějakých 30 motorek, já jsem byl 9. Před sebou jsem měl nějakýho Poláka, na kterýho jsem ztrácel třeba... Předjel si týpka na Sportstru. Nepředjel jsem týpka na Harley, no. Před sebou jsem nějakýho Poláka, který jel na Yamaze a pak byl o půl minuty někde jinde byl nějaký Španěl nebo někdo takovej a to už bylo daleko. To i kdyby se mi to povedlo, tak ho jako nedojedu. Ale říkali kluci z výsledku, že Garcia ten měl o půl minuty horší čas ten druhý den než ten první. Takže jako jsme tak nějak tušili, že se to moc jako vylepšit nebude dát. Což byla hrozná škoda. Ale počkej, ještě výsledky teda z toho prvního. Karel ten byl nějakých 20 vteřin za mnou. Tvůj čas, ty vole, to nevím, jestli jako vůbec má smysl jako zmiňovat, ale... To asi není prezentovat. To asi nevím, kde bylo. A jakožně pojel Galba. Já ani nevím, kde kluci byli, vole. Ale... Já nevím, co tam dělal Schulz, ale podle mě. Ten podle mě si zastavoval, abys něco vyfotil ten lom, vole, nebo něco takového. Protože to jako netuším, co dělal. To jsem se snažil motivovat a to jsem motivoval tak, že zajel ještě horší čas ten druhý den. No. Top speed jsem měl asi 145, Karel tak nějak stejně a Garcia na 4 pade měl 160. A jako top speed je nutno říct, že jsem jako ten plyn fakt jako zavřel a řekl jsem, tohle mi stačí. Tam nebyla ta kamerka, že jo? Kdyby tam byla ta kamerka, kdybys tam měl prostě ten jako bod, kdy máš jako začít generovat tu rychlost. Že kdyby tam byla, to je jako prostě tam ten top speed challenge, kvůli kterému my jsme tam jako původně chtěli, tak tam nebyl. Protože... A tam jako zrovna to je, já nevím, 30 metrů, 40 metrů široká prostě silnice. A těch míst, kdy vyjedeš z vracáku prostě a roztáhneš tu 2, 3, 4, cvakneš tam 5 a ubereš. A jdeš na brzdy do další zatáčky. Tam, kdy prostě jako můžeš využít opravdu plný potenciál a výkon té motorky. Protože tam nic nemůže stát na tu akceleraci. A je to fakt jako, vole, ta motorka, když na tu 4 a na tu 5 furt hrabe, tak to je jako, to tam je fakt dobrý. To tam je fakt dobrý. To podle mě jako... A tady to jde dělat i v tom bivaku, jo? Mezi těma autama. Ano, to dělají to lidi v tom bivaku. My ne, samozřejmě, že jo. Vůbec. Jo, takže jako v tomhle to bylo jako super. Je pravda, že jako není místo, kde by si tady to na tom Super Enduru mohl takhle jako dělat. Takže potřebuješ jako neuvěřitelného prostoru a vzdálenosti. A morál, vole, to někde jako dělat a mít tu jistotu, že tam prostě nikde nikdo nebude, vole. To je jako, víš co, to je jako když to děláš někde, vyjedeš někde do lesa a děláš tohle z toho, vole. Si koleruješ o nějaký jako strašný průser. Tady seš prostě na trati. Je to uzavřený. A v momentě, kdy se něco stane, tak pro tebe přijede Krankenwagen buď, nebo Krankenkopter. Nebo Krankenkopter, vole, za 10 minut. A letíš, vole, do té nemocnice a úplně vysmátej, vole, světovaný nějakýma dobrotama. Jo. A v tomhle je to super, že prostě může říct, že to jako... Je pravda, že ty záchranky tam byly jako hned všude. To není jak na rally v Řecku, kde člověk má otevřenou zlomeninu stehenní kosti a čeká 2 hodiny na sanitku. Jo? To jako... A sanitka přijede, jo, my nemáme signál, plný auto, my pošleme někoho jinýho, my jim zavoláme. My nemáme ten signál, tak my jdem najít signál, čau. Tady máš kapačku a drší. Siky tam bledej, tyve, na tom hůř než ten týpek s tou otevřenou zlomeninou. Nikdy nezapomenu.
Naštěstí pak přijel Hauschild a mistr hasič, takhle jsem dal kapačku a šel jsem se vyblinkat za buk. Za borůvky. No, ten druhý den teda, to bylo samozřejmě, to bylo jakoby výrazně rozbitější. Já jsem ten čas vzal nějaký o 35 vteřin pomalejší a tam ten první výjezd byl tak jako rozmlácený, že Karel ten ho horko těžko vyškrábal, takže ten jeho přání mě pokořit v tom druhém se mu taky nepovedlo. No a Jirka ten ho nezdolal, ten výjezd, a vyšťavilo ho to takovým způsobem, že... Myslím, že ho to vyšťavilo mentálně, když ho okolo něj proletěli nějaký dvoutakty a zasypali ho šutrama, takže když na to nemá to zapotřebí a... No, takže ten tam čekal s klukama, až my přijedem. A my jsme čekali samozřejmě nahoře, až přijede vele Petrák. Ten dlouho nejel, tak my jsme se obávali, jestli se něco neproved a tak. Jsme se ptali, where is our friend with super enduro? A on řekl, very big trouble, 200 kilos motorcycle on the left, 150 kilos of your friend to the right, very tricky to go for. To řekl nějaký skupčák. To řekl ten Rakušák na té LC8, ale řekl, že to bylo fakt jako obtížný se mu tam vyhýbat. No a tím jako bychom ukončili závodní kapitolu? Tím bychom ukončili závodní kapitolu. Hele, jako... Na Erzberg se nejezdí závodit, pokud fakt neumíš hard enduro. Pokud tam nejedeš na ten hair scramble, na ten jako main závod, tak tam jedeš prostě jenom chlastat a zapalovat pneumatiky a propichovávat gumy policajtů a zapalovat skútr a skákat přes skútr a grilovat a je to naprostá ztráta času, ale jako totál. V momentě, kdy to bereš ze závodního hlediska. Ne, v momentě, kdy jako nemáš úplně vylízáno v té hlavě. Ale o tom to asi není, tak jako je to pařba, že jo, jako je to o tom, já jsem furt jako se snažil přijít na to, vole, k čemu to jako přirovnat. A... Jak se to jmenuje? Swamp Fest. Swamp Fest v Americe. To jsou prostě ty ohromný jako festivaly, kde ty lidi jsou jako v zásadě téměř v anonymitě. Vole. Naprosto nedotknutelný. Dělej si, co chceš. Co chceš. Tam neplatí prostě žádný zákony, nic. Ne. Jako v momentě, kdy vyjedeš z toho lomu, který je pronajatý, vole, vyjedeš na té motorce nalitej, vole, na silnici. Tak tě zavřou, vole, až zčernáš. Ale ty policajti, co se pohybují jako a hasiči, co se pohybují tam v tom lomu, tak tam jsou čistě jenom kdybys, vole, tam někdo někoho vraždil nožem, tak mu řeknou, hele kámo, tohle to není OK. Tohle není cool. To asi nedělej. Už do něj nebodej. Jo. Jo, tam prostě jako... A on jde, vole, a probodá jim gumy. Tam jako... Motorky bez světel, po bivaku, 1,20 kg, v driftu okolo fízlu, který na něj mávají a pozbuzují ho a on mává na ně. Úplně normální. Naprosto běžný. Naprosto běžný. Potom přišel týpek nějaký ten jeden den a říká, hele, nemáte gumu? Říkám, no, 18 nebo 19? To je jedno. Já chci zapálit a pustit z kopce do lesa. A říká, no tak si vem třeba táhletu. Tak on díky moc, díky, pak přines piva, odešel a za 10-15 minut fízlové a hasiči se jdu tak jako podívat z toho bivaku, co se děje. A tam hoří půlka lesa, černý dým z té gumy a hasiči to začali hasit a vidím, jak tam borci hážou brejkáč do toho ohně. Fízlové z toho mají prdel, hasiči si můžou zastříkat, všichni jsou šťastní, nikdo nikoho netrápí. Ano, a tady ozbrojený složky a záchranný systém odjedou, vole, a jak za nima se slehne, vole, prach. Tak přijde borec a říká, nemáš ještě jednu. Hele, tam jako jak tam se pohybují na těch dopravních prostředcích, jo, tam prostě máš jede skútr bez světel, vole, bez plastu, vždycky je to jenom takovej ten rám a bez vejfu. Jedou na ně minimálně 2 borci, minimálně, většinou spíš 3 na tom jedu. Ani jeden z nich nemá helmu, všichni, vole, pasažéři jsou úplně nachcaný.
ten řidič taky. Řidič taky. Ten drží plný knedlík, jede do kopce, co to dá. Občas ty skútry jedou a občas taky nejedou a vole, jenom to dělá krava. A za ním borec, vole, ten, co zákonitě držet nemůže, protože drží ty dvě lahvový, vole, a vole je na tom takhle. Kdo toho řidiče napadne to zvednout na zadní, na těch pidí kolečka, tak to zvedne a schodí úplně všechny, včetně sebe, vyválej se. Nasednou na skútr a jedou dál, vole. Jo. A v momentě, kdy teda jako na skútru třeba prorazí pneumatiku a skútr se stane nepojízdným, tak se z něj, tak je několik možností. Buď se z něj stane skokánek, to znamená, jsi na hard enduro závodech, tak je to překážka. Tak buď se z něj stane skokánek, v momentě, kdy mu ještě stále funguje motor, tak se zaaretuje plyn, dokud ty vole jako skútr se nezadře. A když se konečně zadře, tak furt ještě se dá tahat na motorce za kurtou. Ano, a pak se z toho stane ohniště. Pak se teda jako přinejmenším zapálí. A hodí ze skály do lesa. A hodíš ho ze skály, vole, ono se to zahrne nějakýma chytrami. Oni přijedou vytáseči a pohasej to. Jako je to mega kalba a to ještě ty vole to, co se děje jakoby dole tam v těch stanech, kdy prostě... Pivní sety naskládaný na sebe. Ale to je asi vole... To si najděte na YouTube, tohle je plný YouTube a plný Instagram. Ale takhle na to čumí s otevřenou hubou, a nechápeš, čeho jsou ty lidi jako schopný. A buď seš asociál, jako já. my dva, a kroutíme nad tím hlavou, říkáme, ty vole, to je trošku moc. Ale taky jako občas se přidáš, jo. Prostě ono ti to nedá, jo. Ono ti to prostě nedá, protože ty jedeš tím bivakem a stojí tam borec s tím gumovacím prknem a ty víš, že máš tu dvouválcovou motorku, která dělá krava. A si říkáš, tak třeba jenom jednou. Tak tam jako zastavíš, všichni vytáhnou mobily a ty tam prostě na tu 5 zapálíš tu gumu, že? Na který máš jet samozřejmě druhý den ještě, že? Jo, ten nejde tam někomu upad skútr, protože se tam s ním točil do kolečka, šel okolo toho druhý s dřevem a ten na něj začal hulákat, udělej mi skokánek, tak týpek s dřevem to pochopil, hodil na ten skútr, který nebyl jeho, tu fošnu a ten tam skákal přes nějaký skútr, že jo. Do toho tam pak přitáhli prej snad další, udělali z toho větší skokánek a pak za to postavili ještě grill, že jo. Jo, prostě... Evil Knievel, vole. Jo, takže jako ve zkratce vole se tam dějou takovýhle věci. A ty fabrický jezdci dělají úplně ty stejné věci. Řekneme to? Galbáčův signature? Já nevím. Já to klidně řeknu. Na Kalbě potkal Galbáč Sanderse, který vyhrál teď Dakar, že jo, s KTM-kou. Byl možná s gasem, já nevím na čem. Říkal, ty vole, ty seš Daniel Sanders, vole. Podepíšeš mi prosím tě helmu. On říkal, ty seš Daniel Sanders. Podepíšeš mi prosím tě helmu. A Daniel Sanders říká, já nemám tušku, máš nějakou fixu? A on, ne, nemám. Tak vole, Daniel Sanders to vyřešil. Daniel Sanders vytáhl pindoura a podepsal se mu pindourem na helmu, že jo. Schulz to pak lízal a modlil se nad tím a teďko na helmu má doma vystavenou galbáčte na poličce, podle mě. Nesmí se omévat se. Nesmí se omévat. No, takže jako... Jo, jako prostě všichni, jako to... Bez rozdílu. No, takže jako... Zvěř. Jako když to máme jako shrnout, jo. V momentě, kdy máš rád festiáky, rád se vole opíš do němoty a prostě jako kalíš. Jakýkoliv drogy tam podle mě můžeš sehnat. Jakýkoliv drogy tam asi můžeš sehnat. A prostě rád děláš, vole, jackass, ty vole si pouštíš večer, vole. A jakože ješ takovýhlema věcma, ty vole, a jsi jako úplně robustní a je ti úplně jedno, jestli jsi sedřenej od prachu, ožralej, pochcanej a já nevím co, jako všechno. A ty vole, ještě ke všemu máš rád motorky a rád se na tom svezeš a děláš jako pičonek. Ideální, vole, večírek. Já to musím označit jako explicit na tom YouTube. Made for kids, no. Can kids watch it? No. No kids. Jo, a my jsme z toho byli trošku překvapení, protože my jsme tam jeli závodit. A za ten čtvrtek, pátek a sobotu, kdy tam jedeš vole, celou dobu 28 minut. A teď dejme tomu platíš 350 jako startovný. A všechny věci okolo, takže ti to vyjde na 25-30 litrů. To tě to nevyjde na 25-30. Vyjde tě to 15 až 20 tisíc. Když jsem to počítal 15 až 20 tisíc,
tak je zhruba minuta jízdy vyjde. Spojka, 2 pumpy, horní pumpa. Tyhle to, že ty seš dřevák a neumíš levou rukou, vole, je věc druhá, že jo. A že jedeme na motorkách, který se rádi kazej. Ale prostě teď zjistíme stejně, vole, že se to vyplo už. Ale furt se to, ale už to má 50 minut, vole. To nikdo nebude koukat, jenom kotě, vole. Ty vole, už jsem to viděl, ty. No, takže minuta jízdy na motorce vyjde někde mezi 500 a 650 korunama. Když jdeš oba 2 dny. Ano, když jdeš oba 2 dny. Samozřejmě, když jedeš jenom jeden ten run, tak je to 2x tolik. My jsme říkali, že kdybychom tam si na těch 30 minut pronajeli ten vyhlídkový let tou helikoptérou, tak to vyjde jako furt levnější lítat helikoptérou, než jezdit tam na té motorce. Ale samozřejmě jako nelituju toho, že jsem tam byl. Asi to je potřeba vidět, ale vidíš to jednou a já nejsem takový úchyl, abych tam potřeboval jít někdy znova. Když jsem to vyprávěl doma ženě, tak to byla celá nadšená a říkala, že příští rok jede se mnou. Jsem říkal, já tam příští rok nejedu. No, takže Erzberg asi tak. Já jsem jako spokojený i s tím, jak jako jsem zajel. Ty asi spoko moc nejseš. Ale... Je to asi už jedno. Jako totál. Já ty si nepotřebuješ něco dokázat, ne. Jako stačí být spokojený s tím, jako jak jsi jel, že jo? A to nejsem. Tak to může být spokojený jako... i tady na tréninku, vole, že se ti něco jako povedlo. To bych radši šel 3krát na trénink, než jel na Erzberg teda. Ale jako jenom jsem se utvrdil, že jako já fakt nemám náladu na tu KTMku. A já poslední dobou mám poměrně hate relationship s KTMkama. A víc je to teďko indický, že jo? To jo. Rasista. To ne. Blbec. Myslíš, že začnou dělat hnědý plasty? S tečkou takhle, vole, na masce. Červenou. Ne, jako uvidíme, jak se bude chovat moje jako druhý Super Enduro, ale furt mám jako naprosto rozházenou Tenere po dílně. Jo, protože můj já nechci dodělat, jo. A víš proč? Protože já jsem třeba zaplatil výtah. To je pravda, jsem tam dávat motorky. Takže, jednou děkujeme tady ACI, těm lidem samozřejmě, co to dokoukali až sem. Co si dá? Takže uvidíme, co se z toho vyklube, tady z Cross, jak se to jmenuje? Cross Pro 3. Takže to máme ještě jako vyzkoušet a zničit. A že jsme tam mohli takhle jako vymóděný, no. Tak se uvidíme asi zase, až vymyslíme nějakou kokotinu, no. Co je další věc? Nevím, teď si docela často posíláme ten Adventure motocykl Romaniacs. Příští rok, možná, uvidíme. Mohla být sranda. Pojedeš se mnou na 6? Ne. Jsou mechanika? Ne. Srabe? Ne.